růžová váza v obýváku. Byl jsem doma a hrál jsem si s míčem, když najednou bing, rozbil jsem růžovou vázu z obýváku. Přiběhla maminka a já jsem se dal do breku. Mikuláši, řekla mi maminka, víš přece, že máš zakázáno hrát si doma s míčem. Podívej, co si udělal. Rozbil si růžovou vázu z obývacího pokoje. Tatínek si na té váze velice zakládal, Až se vrátí, přiznáš se mu, co jsi provedl, on tě potrestá a to ti dá za vyučenou. Maminka sebrala střepy vázy z koberce a odešla do kuchyně. Já jsem dál brečel, protože kvůli té váze budu mít s tatínkem fůru nepříjemností. Tatínek se vrátil z kanceláře, posadil se do svého křesla, roztáhl noviny a dal se do čtení. Maminka mě zavolala do kuchyně a zeptala se mě: Tak co? Řekl jsi tatínkovi, co jsi provedl? Já mu to nechci říct, zafňukal jsem a začal jsem znovu nabírat. Mikuláši, víš, že to nemám ráda, řekla maminka. Vždyť jsi už velký kluk, půjdeš do pokoje a ke všemu se tatínkovi přiznáš. Vždycky, když mi někdo říká, že jsem velký, mám z toho problémy, to je na beton. Ale jelikož maminka nevypadala na to, že by žertovala, šel jsem do pokoje. Tati, řekl jsem. Hm, řekl tatínek a dál četl noviny. Rozbil jsem růžovou vázu z obýváku. Vychrl jsem ze sebe blesku rychle a v krku se měl obrovský knedlík. Ano, řekl tatínek, to je dobře, chlapče, jdi si hrát. Ve výborné náladě jsem se vrátil do kuchyně a maminka se mě zeptala. Mluvil jsi s tatínkem? Ano, maminko, odpověděl jsem. A co ti řekl? Zeptala se maminka. Řekl, že to je dobře, chlapče, a jdi si hrát, odpověděl jsem. To se mamince nelíbilo. No tohle, řekla a rozběhla se do obýváku. Tak takhle si představuješ výchovu našeho syna? Zvolala. Tatínek s náramně udivenou tváří zvedl oči od novin. Co si říkala? Zeptal se. Prosím tě, netvař se tak nevině, řekla maminka. Je jasné, že se nestaráš o nic jiného, než aby si smohl v klidu číst noviny a výchovu dítěte necháváš na mě. Já bych si vážně moc rád v klidu přečetl noviny, vzdychl tatínek. Ale zdá se, že v tomhle domě je to vyloučené. No ovšem, pán má rád svoje pohodlí. Bačkory, noviny a veškerou dřinu, ať obstarám já, křičela maminka. Ale jednou se budeš divit, až z tvého syna vyroste kriminálník. Proboha tě prosím, rozkřikl se tatínek, co chceš, abych dělal? To mám kluka zmlátit, hned jak přijdu domů? Odmítáš jakoukoliv odpovědnost, řekla maminka. Tvoje rodina tě nezajímá. No, dovol, zvolal tatínek, já, který pracuji jako Mourovatý, já, který denně snáším rozmary svého šéfa, který si odříkám spoustu příjemných věcí, jen abych tobě a Mikulášovi poskytl bezpečí a uchránil vás před nedostatkem. Už jsem tě jednou prosila, abys před dítětem nemluvil o penězích, řekla maminka. Vy mě přivedete k šílenství, křičel tatínek, ale to se změní. Budete koukat, jak se to změní. Má matka mě varovala, řekla maminka, měla jsem jí poslechnout. A, tvoje matka, to bych se moc divil, kdyby se nepřipletla do našeho rozhovoru, tvoje matka, řekl tatínek. Nech moji matku na pokoji, křičela maminka, zakazuj ti mluvit o mé matce. Ale já jsem o ní nezačal, namítl tatínek a u dveří se ozval zvonek. Byl to pan Durda, náš soused. Přišel jsem se tě zeptat, jestli bys neměl chuť na partičku dámy, řekl tatínkovi. Přišel jste právě včas, pane Durdo, řekla maminka, aspoň nás rozsoudíte. Nemyslíte, že se otec má aktivně podílet na výchově svého syna? Co ten o tom ví? Vždyť nemá děti, rozčiloval se tatínek. Na tom přece nezáleží, řekla maminka. Zubaře zuby nikdy nebolí, ale tomu nebrání, aby je jiným nespravoval. Kde si to vzala, že zubaře nikdy nebolí zuby, zvolal tatínek. To si mě rozesmála a začal se chechtat. Vidíte to? Vidíte, pane Durdo? Posmívá se mi místo, aby se staral o výchovu svého syna, hraje si na chytráka. Co tomu říkáte, pane Durdo? E, ta partička dáme je v háji, prohlásil pan Durda do du domu. No tak to teda ne, zvedla ruku maminka. Když už jste se připletl do našeho rozhovoru, zůstanete až do konce. O no, to zrovna, řekl tatínek, ten moula, kterého nikdo nezval, tu nemá co pohledávat, jen ať se zase vrátí do svého pelechu. Poslouchejte, řekl pan Durda. Vy muži jste všichni stejní, řekla maminka, držíte při sobě, ale je pravda, že byste udělal líp, kdybyste šel domů místo, abyste poslouchal u sousedů za dveřmi. No, tu dámu si zahrajeme někdy jindy, řekl pan Durda. Dobrou noc, čau Mikuláši. A pan Durda odešel. Nemám rád, když se tatínek s maminkou hádají, ale jsem celý šťastný, když se usmiřují. A to se taky stalo. Maminka se rozplakala, tatínek se tvářil rozpačitě a pořád opakoval. A no tak, no tak, no tak. Potom dal mamince pusu a řekl, že se choval hrozně a maminka řekla, že to byla její vina a tatínek řekl, že ne, že to zavinil on a pak se rozesmáli a políbili se a dali pusu i mě a řekli mi, že to celé byla jen legrace a maminka řekla, že jde usmažit brambůrky. Večeře byla děsně prýma. Všichni jsme se na sebe usmívali od ucha kuchu a nakonec tatínek řekl, Víš, miláčku, mám pocit, že jsme byli k tomu Dobrákovi Durdovi trošku nespravedliví. Domu zatelefonovat a pozvat ho na kávu, že si zahrajeme tu dámu. Pan Durda přišel s trochu nedůvěřivým výrazem. O, doufám, že se zase nezačnete hádat, ujišťoval se. Ale tatínek s maminkou sedali do smíchu, chytili ho každý z jedné strany pod paží a odvedli ho do pokoje. Tatínek rozložil na stolku dámu. Maminka přinesla kávu a já jsem si do ní namočil kostku cukru. V tom tatínek zvedl hlavu, zatvářil se překvapeně a řekl, no tohle, co to má znamenat, kam se poděla ta růžová váza?